Když jsem byl malý, tak jsem jezdíval na tábory a na těch jsem měl strašně rád tábora. Vždycky jsme se sešli a u ohně jsme zpívali, vedoucí nám hráli. A potom o poledním klidu jsme se s kámošema, vždycky jsme si půjčili kytary a učili jsme se písničky, co jsou na táborácích. A vždycky, když jsem se vrátil domů, tak jsem se učil na kytaru, abych potom mohl hrát. A když jsem byl starší, tím jsem častěji hrál s těma vedoucíma. Až nakonec, když jsem měl naposledy na tábor, tak mě řekli, že všichni vedoucí, kteří hrávali u táboráků, tak letos nepojedou, tak jestli bych to ještě s jedním kámošem neměl na starost. Tak jsme byli úplně natěšení, naučili jsme se písničky, hrát jsme uměli docela dobře, zpívat taky. Tak jsme přijeli na ten tábor a hnedka první večer jsme byli u táboráku. A najednou ty děcka moc nespívali. A různě odcházeli docela brzo. A my jsme z toho byli takový zklamaní a říkali jsme si, tyjo, to je hrozný ta mládež, tyjo. Když jsme byli my malí, tak jsme zpívali a oni teďka to vůbec neprožívají. A vlastně jsme z toho byli zklamaní, že nespívají. Ale teďka už zpětně vím, že chyba nebyla na jejich straně, ale na naší, protože táboráky a hraní obecně není jenom o tom, jak dobře umíme hrát na kytaru, ale i o tom umění, jak vést táboráky. Tohle video bude o tom, co jsem se naučil od té doby, jak dobře vést táboráky, jak do toho zapálit lidi, jak hrát, jak zpívat a co dělat, aby to ostatní a hlavně i mě dost bavilo. Předtím, než vám řeknu nějaký konkrétní tipy, jak hrát u táboráku, tak by se s váma chtěl zamyslet nad tím, co je vlastně cíl táboráku. Protože spoustu lidí třeba podvědomě tam jdou s tím, že strašně dlouho nehráli na kytaru a že si chtějí zahrát. A pak často třeba mezi písničkama tím si různě hrajou nějaké vybrnkávky, které dřív uměli, nebo tam různě hrajou, i když to není potřeba. A to podle mě škodí tomu táboráku. Nebo často tam jdou lidi s tím, že chtějí ukázat ostatním, jak dobře hrajou na kytaru, nebo jak dobře zpívají. A dávají tam zbytečně nějaký složitý věci někam, kde to jenom škodí. Kde to vůbec není potřeba. A co se mně vyplatilo u táboráků, tak přemýšlet nad tím, že můj cíl je tam předat tím hraním a tím zpíváním nějakou náladu. Že se rozhodnu, kterou náladu bych chtěl vytvořit a tu tam přináším ostatním. Třeba radost. Ale nemusí to být jenom úplně veselý, může to být třeba i nostalgie nebo tak. A jakmile člověk vnímá táborák takhle, tak najednou celý ten postoj a celý to hraní se změní. Najednou vlastně člověk nepotřebuje tam hrát nějaký složitý věci, protože to není potřeba. A občas jsou třeba i situace, kdy není vůbec potřeba hrát. Kdy tam jsou 3 kytaristi a vlastně já, kdybych hrál, tak tam dělám jenom něco navíc, to vůbec není potřeba. Ale jí pomůžu jenom, když třeba jenom budu zpívat. Nebo když budu udržovat oheň, rozdám lidem zpěvníky a tak. A myslím, že se nemusíte bát, že by lidi si potom neřekli, že jste dobří kytaristi, pokud jste. Protože naopak podle mě, ne možná vědomně, ale podvědomně ti lidi budou cítit, že s váma to hraní je super. Ale co je to dobrý hraní? Jak se pozná dobrý táborák? Protože zažil jsem fakt dobrý hraní, kde bylo hodně lidí, ale i kde jich bylo málo. To bylo radostný, ale i kde to bylo vlastně smutný. Zažil jsem dobrý hraní, kde se řvalo nahlas a tancovalo, a taky fakt dobrý hraní, kde vlastně se skoro jenom šeptalo a hrálo se fakt potichu. Tak jsem se zamýšlel nad tím, jak vlastně poznám dobrý hraní, co tohle z těch hraní spojuje. A jediný, k čemu jsem tak došel, tak je, že se to pozná podle koncentrace fakt zapálených lidí do toho hraní. A tím se dostáváme k mému prvnímu tipu,
A to je, že pokud by se to poznalo podle koncentrace zapálených lidí do hraní, tak se to dá změnit buď tím, zlepšit, že samozřejmě do toho hraní natchneme co nejvíc lidí, ale zároveň se to dá zlepšit i tím, jenom že ty lidi dáme k sobě. Fakt tohle, co se mně hodně vyplatilo a vidím, že to funguje fakt dobře, protože když jsou lidi daleko od sebe, třeba kvůli velkému ohni, kvůli nějakému velkému stolu, okolo kterého jí, tak je těžký se navzájem propojit a často člověk i neslyší všechny lidi a připadá mu to takový tichý a není tak dobrá atmosféra. Ale pokud se ti lidi dají všichni k sobě, tak najednou se tu přidává ta energie, ta radost daleko líp a funguje to fakt dobře. Nedávno jsem byl na akci s kámošema, kde jsme hráli večer u večeře a všichni byli okolo velkého stolu a já jsem hrál a bylo to fakt dobrý. Ale potom, jakmile všichni dojedli, tak kluci udělali malý ohýnek vedle a já jsem navrhl, že se přesuneme tam. A jakmile jsme se tam přesunuli a všichni byli u sebe, tak najednou se to hraní úplně z několikanásobně zlepšilo. Najednou z toho byl jeden z nejlepších táboráků, který jsem zažil v životě. A myslím si, že to by se nemohlo stát, kdybychom byli všichni okolo toho velkého stolu. Jak lidi ale vtáhnout do toho táboráku? Jak zařídit, aby je to bavilo? Na to bych se inspiroval tím, co teďka baví spoustu mladých lidí. A to je TikTok. Tím se dá inspirovat dokonce 2 způsobama. TikTok funguje na tom, že se tam pořád střídají nový impulzy, pořád nový videa. Každých 10 vteřin tam je něco nového. A lidi už jsou na to zvyklí. A tím se dá inspirovat i u hraní, třeba v hospodě nebo u táboráku. Stačí jenom třeba na každou sloku nebo na každý refrén trošku něco pozměnit. Ono to udělá strašně moc. Třeba jenom změnit styl hraní nebo na jednu sloku přestat hrát úplně, hrát sekaně nebo třeba do toho tleskat. A když takhle se to bude měnit, tak hnedka se ti lidi do toho líp vtáhnou. Každým momentem je něco nového, co je může zaujmout a líp pak se do toho vtáhnou. A další věc, na které funguje TikTok, tak je, že tam střídá dobrý videa a špatný videa. Člověk vlastně neví, co může očekávat dál. A na tom fungují vlastně i filmy, že člověk je napjatý, co se stane dál. A nejlíp to funguje, když neví, co se dál může stát. A tím se dá taky inspirovat. Když tam člověk bude dělat nějaké věci, které ostatní nečekají, třeba schválně komulit nějaký texty písní, nebo právě začít třeba tleskat, říct lidi nějak k sobě, chytnout za ramena, úplně cokoliv, tak lidi potom očekávají, co ten člověk udělá dál, jak to změní. A najednou jsou do toho vtažení, nechtějí třeba odejít, protože neví, co bude následovat dál. Dalším způsobem, jak ty lidi nechat vtáhnout do toho táboráku, je změnit je jenom z posluchače na tvůrce toho táboráku, jakýhokoliv hraní. Pokud člověk by tam jenom seděl a nespíval, tak do toho bude určitě jinak vtažený, než člověk, který tam bude zpívat. Ale dá se to posunout i dál. Můžu třeba hrát na různé perkuse, nebo vymýšlet, co bude za další písničku a tak. Na jednom táboře, kde jsem byl jako vedoucí, tak jsem si dal jako výzvu, že pro každý děcko tak se snažím udělat, aby aspoň jednou za celý tábor
bylo ono středem toho táboráku. A dělal jsem to různýma způsobama. Ať už třeba, že vymýšleli, co bude další písnička, nebo že v různých písničkách recitovali nějaké recitace, co jsou uprostřed. Ale taky třeba u písničky Kozel, tak jsem vždycky jedno děcko nechal vymyslet nějaký zvíře, třeba kuře, a já jsem potom celou tu písničku předělal, že se zpívala o tom zvířeti. Nebo jeden kluk, tak měl strašně rád slavíky z Madridu a prosil mě, jestli by to s náma nechtěl hrát na kytaru. A on vůbec neuměl hrát na kytaru, ale my jsme mu jednu kytaru dali a on hrál. A protože že jsme všichni tam zpívali, tak nešlo slyšet to, jak hraje. A on si jenom užíval, jak je středem pozornosti, jak tam s náma, s velkýma vedoucíma hraje na kytaru. A tímto způsobem se to může stát nezapomenutelný pro ty lidi, protože oni najednou jsou středem toho a užívají si to, že tvoří s ostatníma a že jsou zrovna v ten moment středem pozornosti. Základem je to, že lidi často nenapadne, co mají dělat, aby je to hraní bavilo. Občas jim to prostě musíte říct. Můžete se inspirovat třeba zpěvákama, kteří to dělají na stage taky úplně stejně. Občas řeknou, teďka mávejte rukama nad hlavou, nebo teďka vezměte do rukou světla a mávejte. Můžete prostě jim říct, ať zpívají víc nahlas, nebo naopak, ať chvilku šeptají. Mě by to normálně nenapadlo to udělat, ale jakmile to dělají, tak se tím daleko líp vtáhnou do toho hraní a celkově z toho je pak lepší atmosféra. Jak udělat, aby to vaše hraní bylo nezapomenutelné? Aby ten zážitek z toho táboráku třeba, aby na to lidi nezapomněli. A návod je jednoduchý. Prostě tam udělejte něco, co je nezapomenutelné. Byl jsem třeba na jednom táboráku, kde jeden kluk uprostřed, když to bylo rozetý, to zpívání, tak si sundal tričko a hodil ho do ohně. A to vám řeknu, že pokud tohle uděláte u nějakého táboráku, tak lidi si to budou pamatovat, že to je ten táborák, kde jste to udělali. Nebo jsme byli na jednom táboráku, kde jsme zpívali refrén jedné písničky aspoň 50krát dokola a dělali si z toho srandu. A když tam uděláte něco takového, tak lidi si ten táborák zapamatují a oddělí od ostatních. Protože pokud byste na každém táboráku, u každého hraní třeba v hospodě, dělali úplně pořád to stejný, hráli stejné písničky stejným způsobem, tak on to splyne. A člověk najednou může přestat se i těšit na ty další hraní, protože přestane očekávat, že se tam stane něco nového. Ale pokud byste na každém hraní udělali něco takového velkého, nezapomenutelného, tak lidi najednou i podvědomě budou mít očekávání, jo, na tom dalším hraní se může stát něco takového. A ty hraní se stanou nezapomenutelné. Jednou jsem byl na tábor, kde jsem byl poprvé a skoro nikoho jsem tam neznal. A vzal jsem si sebou kytaru s tím, že všem ukážu, jak jsem skvělý kytarista. A přišli jsme k prvnímu táboráku a oni mi řekli, no zahrej třeba tuhle písničku. Ale já jsem ji neznal. A tak řekli, no to nevadí, tak zahrej třeba tohle. A já jsem to taky neznal, tak nějaký kluk řekl, tak dobře, tak já si vezmu tu kytaru, já to trošku umím a zahraju to. A v ten moment vlastně, já i když jsem hrál dobře, tak jsem nemohl vést ten táborák, tak jsem nemohl tam hrát, protože jsem neznal ty písničky. A když jsem přijel z toho táboráku, tak jsem se rozhodl, že se naučím hodně písniček, aby se mi to nestalo. A to je moje rada. Zkuste se naučit hodně písniček, aby když budete třeba v novém prostředí, nebo někdo bude chtít nějakou písničku, tak abyste to znali. A dalším krokem je naučit se hrát písničky, které třeba ještě moc neznáme, které jsme jenom někdy třeba slyšeli. Protože
ono hraní jenom podle poslechu vlastně není zas tak těžký na určité úrovni. Ty písničky často se skládají z podobných akordů a pokud se naučíte pro určitou tóninu, třeba pro tóninu G-dur, jaký tam jsou nejčastější akordy a trošku to naposloucháte, tak najednou jste schopni hrát skoro všechny písničky z placu bez toho, abyste viděli, jaký tam jsou akordy. Třeba u tóniny G-dur jsou to G-dur, C-dur, D-dur a E-mol. Občas tam je i třeba A-mol. A když se naučíte jenom z těch 5 akordů, jak vám tak zhruba zní, když jdou za sebou, když se naučíte pár písniček v tom G-dur, tak potom budete schopni hrát i ostatní písničky rovnou z placu a strašně vám to ušetří čas při tom hraní, že nemusíte si hledat různé zpěvníky nebo někde na mobilu akordy, ale dokážete to zahrát z placu, protože víte, jak zní tyhle akordy a jak to máte zahrát. Klasická situace. Hrajou někde v hospodě nebo u táboráku, lidi jsou nadšení, ale pak přestane ta písnička a strašně dlouho se dohaduje o tom, co dáme za další písničku. A pak po několika minutách teda začneme hrát, ale spousta lidí už si třeba povídá nebo odešli, že se třeba pro pití a tak. A najednou už se musí budovat atmosféra od znova. Proto občas dělám to, že už si vymyslím dopředu třeba 3-5 písniček, které zaspívám v bloku bez pauz mezi nima. Nejlíp, když to jsou písničky ve stejné tónině, ale vlastně to nemusí být. A tím, jak je zpívám hnedka za sebou, tak ty lidi, kteří jsou nadšení už třeba pro tu 3. písničku, tak zůstanou zpívat i na tu 4. a 5. písničku. A tím se najednou buduje ta atmosféra daleko snáš a lidi se líp vtáhnou do toho táboráku. A tohle to byly moje tipy, jak vést hraní u táboráku anebo v hospodě. A kdybyste měli nějaké připomínky, vlastní tipy nebo s něčím třeba nesouhlasili, tak budu moc rád, když to napíšete do komentářů. A pokud se vám video líbilo, tak budu rád, když dáte like a těším se, že si třeba někdy zahrajeme.